Zajímavý, já jsem Galaxy další šikany hráčů a sice tady hru Skywars, jako jsem v X-Videích předtím hrál taky, ale je tady takový update, který bude hodně hozený zpátky a je tady taková věc, a to ta, že se v Českách dostává 9 perel, což znamená, že toho jdem pořádně zneužít a využít a všechno, takže bych to viděl tak, že co nejrychleji rašnu mid, abych získal co nejrychleji z všechny perly, pokud tak nějak budu mít aspoň trošku štěstí, tak bych je mohl získat třeba. Tak, byl tady nějaký update, který spočívá s těma perlama a je to prostě v podstatě takový něco jako bug, tady to nebyl ta Česka s těma dobrýma perlama. A hned to uvidíte, pokud budu mít nějak štěstí, snad budu mít štěstí, protože pokud tak budu naštvaný. Tak, zabiju nějaký hráč, abych měl nějaký armor. Sakra, on má perlu. Tak já mám taky perlu a tady ten hráč mi štve. Potřebuji zabít, děkuju. A tady to je přesně to jsou přesně ty perly, které jsem potřeboval, to jsem přesně chtěl. Že v Českách je varianta buď jedna perla, nebo takhle 9 perl, což je extrémně brutální. Tak a teď akorát zabít hráče, protože je proti perly. Takže tady to je ta šikana hráčů, tady to je to, co je to ostatní proti jiným Skyversům, že tady ta věc bude jenom pár dní, než to opraví, možná ještě míň. Protože takhle to prostě být neměl, hele. Fergie, toho jsem zrovna před chvilku jsem s ním byl, ok, radši portnu. Před chvilku jsem k něj byl na streamu a on si zapomněl vypnout hru, takže ho to automaticky porlo do další hry, tak ty umřej. A sakra, teď asi ok, můžu prostě portnout takhle. GG, další perly, jo. Prostě takhle se můžu portovat. Jelikož jsem extrémně natrénovaný, takže jsem schopný extrémně dobře agroperlovat a dělat takovéhle všechny blbosti, takže mám trošku výhodu oproti ostatním hráčům. Tak, kde jsou další hráči? Kde je poslední hráč? Nevypadá to, že by se zrovna chtěl ukazovat, takže je to takový ten týpek, co bude shiftovat a potom stejně umře, ale tak. Myslím si, že to tak nebude asi. Jinak taková zajímavost, teď jsem vyhrál po sobě asi 10 her, no, protože jsem prostě takhle agroperoval hráče. Takže to bylo krásný. Tak a kde je ten hráč? Nevím, kde je ten hráč. To je zhruba taktika, že když napíšu kde jsi, a on se třeba neplánuje ukázat, tak napíše třeba něco do chatu a tím, že něco napíše do chatu, tak se mi zobrazí na mapě. A v podstatě se odhalí, i když se nechtěl odhalit, ale tady ten týpek asi očividně je takový ten, kdo bude hodně tvrdo v hlavě a ani nenapíše do chatu. Nádhera. No co, tady mám vlastně, oni už dali kompasy do první hry field, do první hry field, takže nice. To je hodně dobrá věc. Co se tady vůbec pohybuju, tyjo, nohama, když mám nádhera. Tady dáme výbušní překvapení. Já radši miluju. Tak co? Wow. Týpek se skrým krafáka. Proč by tady to někdo dělal? Dobře, dáme sama Stones, protože to je nejlepší mapa na tady to. Tak a dejte mi Varluka zase. A jdem zase všechny šikanovat. A to je krafák. Ten skin jsem strašnou dobu neviděl. Tak, protože jsem asi dlouho neviděl krafáka nikde. Protože jsem ho už x let nesledoval. Tak, hoďte mi tady to. A kalhoty prosím, boty, ok, whatever, jdem na mid, potřebuji to rychle rushnout. A dostat perly, jej, ok, to je nejpak jako perly, akorát jsem si nezlaštý, protože mě zlaštý, ale co už. Taky nerfil je luk, tady to je ta šestka, o kterým mluvím, dejte mi tady to, portneme se trošku dál, protože mi tady týpci všichni targetují, protože mám YouTube rank, že no, nádhera. Ok, jdem dál ještě trošku, protože tady ty perly, sakra, jsem tam nechal na zemi, to je špatný. A nejpá to, že by mě nechali bejt třeba? Možná jo, ale já jsem nechal všechny perly těm hráčům, což není úplně asi ideální. Ten hráč jsem tam dělal, tam byly věci položené, ale to prostě tak skočil pro ně. A tady ta hra docela už rychle končí. Tady toho hráče bych to docela rád zabil. A já se trošku stáhnu, asi bych to tak viděl. No, ten hráč by mohl jít. Ne, dejte mi kalhoty. Jest, kalhoty. A tak to už nedal. Dobře, tak, kde je... A, to už jsem vyhrál, tak nádhera. Dáme další hru, dáme se Stones, protože to je prostě nejlepší mapa. A hezky Varlok a nějaký hráč, který by mě tady zajímal. Ne, ten Malon 2 je strašně špatný hráč. Jakože fakt, jeden nejhorší hráč, co jsem tady potkal, možná nejhorší. Tak, dáme Varloka.
strašně moc výher. Když jsem začínal, tak jsem měl asi o tři výhry víc jenom. A teď mám tak o 10, no o 12 možná i. No takže 10 výher nemám, teď mám tak nějak 9 win streak třeba můžu mít. Tak, takhle, prosím mě nevypadá spívka. Prosím mě nevypadá spívka, tak. Prosím je tam blok a prosím, yes, z první česky, takže to znamená, že můžu jít takhle ze. Takhle, myslím, typu, takhle ze začátku. Takhle. OK, to nebylo vůbec hezký, naštěstí mi to tam leglo do toho bloku a jsem blbej. Protože tady odsad se nedá na této mapě vůbec nikam se dostat, pokud tam mám. Jsem blbej. Právě jsem přišel asi o 10 win streak. Ach jo, to jsem podělal, no co až. Dáme další hru. Z jedné prohry se nezblázníme. Kolik mám kadečko? Kadečko, čo to je, za chvilku budu mít kadečko 8, nebo, počkej, 7x to je, OK, tak ještě ne, ale přijde to, kdy budu mít kadečko 8, tak jdem to zase rašnout pořádně. Jdem to zase rašnout. Sekerka nice, taky byly trošku zeslabený zbraně, což je taky absolutně super, protože ty zbraně byly předtím tak moc OP, že to nebylo ideální. Tak, máme absolutně super armor. Ty česky jsou na jednu stranu super, že tady jsou ty armory dobrý a víc prostě těch armor a těch věcí, tak jak to má být, ale zároveň ty perly jsou prostě zabugovaný, no ty tak ty jak fakt neměly být. Nevím, co se tam chalo. Sakra, dejte mi tady to. Teď jsem se trošku stáhnul, protože teď nedopadlo dobře. A všichni zase to mě klasicky jdou, protože mám YouTube rank. Známe, klasika. Tak ti se stáhnem. Týpek spadne. Ne, nespadla, ty dokonce ani nespadl. Šikovnej, ale... OK, teď mě mohl teoreticky schodit, ale neschodil naštěstí. Tak dáme jabko. A nějak si upravím inventář a mohl bych jít zase zpátky na mid. Bohužel tady tu hru nemám ty perly, takže to asi nebude takový ten... Teď ten týpek vypadá jako, že má perly, ten se chová tak, jako, že by měl hodit. OK, teď ten týpek se chová ještě hůř, než jako týpek, co by měl perly. Jakože, to bylo hezký, no. Tak to nevím, jak se toho týpka jako mám sundat. To potřebuje dostat do dírek. To je ten, co má full iron armor, co? Full iron armor. Takže od toho se musím držet trošku dál. nemám dvě sticker sharpness, než bohužel. Tak, tady trošku si vybereme nějaký věci, třeba něco bude, nice, zlatý jebka, tady by se hodil typer na toho hackera, ale... Ne, teď přišel, ten typek nemá hacky, ne? Nebo má? Chce screenshot, a je to poslední hráč, tak chceš... OK! Tak jako jo, dobře, já jsem myslel, že chceš screenshot, ale když nechceš, tak si sem pojď. Teď to, aha, on mi hodil, dobře on, že mi hodil typu tý pavučiny, dobře on. Uznávám, ale nějaký to extra nepomohlo k víře. Tak, dáme hezky stone zase. Asi vás to že hraju pořád tu samou mapu, ale to prostě super mapa. Je zajímavý. Eric, jsou tady dva beltři na Quiplay a Eric, jakože fakt hodně dobře staví, ale nejlepší dvě mapy, moje dvě nejoblíbenější mapy jsou od Lutwiska. Což je tady ta mapa Stones a potom ještě Cottage, takže říkám takový zajímavý. Tak. A jako pravda, že nezáleží jak hezky stavíš, ale záleží jak prakticky stavíš, jakoby prakticky. Prostě jak ta mapa je. O, tady to máme krásně, tu krásu. A jdem prostě schodit za týpkama a mlátit je. Nádhera, teď si počkáme na strenvku a jdem tamhle. To myslím, že ještě nedostal strenvku, no což to je jedno, přežijem. Tak, co si myslíš? Má knockback stick, to mě nějak nevadí, protože já se stejně portnu. Tak jdem tamhle, sakra tam byl blok. Tak jdem tamhle. To byl hezký bug, jo? Strenska. Tak 5 killů. To bych mohl dát hezky 9, jo? Tak, je to týpek nevypadá, že bych chtěl zrovna dvakrát fightit se mnou. To si vás nedivím, jdem pryč. A nemám perly. To jsem hodně rychle vyplejtoval, jo. Jsem si myslel, že mám neomezený počet a očividně jsem asi úplně neměl. Tak, hoďme si regen na sebe. Hoďme si regen a... sekerky. Počet. Já mám dojem, že tady jsou česky, které mají pořád po každý stejný loot. Nejsem si 100% jistý. A to možná to je blbost, ale... Pamatuju si, že česka, ta jedna česka... Měla po každý asi 18 perel dvakrát za sebou, to jsem ji otevřel. Jedna z těch postraníček stek. Nevím, jaká to konkrétně byla, ale jedna to určitě byla. Tak, tady ty dva hráči. Kdybych tam šel, asi... No, tak tam jdem.
Ne, on neumřel, jo. Tak teď umřel docela dost umřel. Tak. A refill, ten jsem přesně chtěl, ne, protože jsem si vyměnil meč za meč, když to jsou dva stejné meče. Mohl bych si vzít teoreticky stick, který nevím kam se krát zmizel. Týmeři? Co? Tady jsou týmeři, to mi nepřišlo jako týmeři, to je dobře. Full, skoro full midový armor. Ale já chci ty perly, je to mi perly. Tak, nádhera, tady máme perly, nádhera. A to ještě byla spívka, ne? Ne, to je špatná spívka, to jsem zrovna nechtěl, co už. Vůbec nemůže nic udělat proti mě, protože nemá čas split chudák. A poslední věc, už jsou tady konečně tyhle ty kompasy, takže se můžu krásně za tím hráčem dojít a pořádně ho zmlátit. Tady je, ne? Nebo ne? Je tady někde, ale nemám bohužel ty jantička, takže se nemůžu pořádně tak nějak víc rozhlídnout. Nebo jak bych to řekl, tady máme krupáč aspoň, takže se prostě prokopeme a zmlátíme ho, já vlastně vím konkrétně, kde bude, takže tady někde. Vážně. Já ty hráče tak nenavidím, že tady bych to udělal už jednou minimálně. Jo, ty jsi genius, fakt, že jo, ty jo. Ach jo. A teď spadne dojdu bez tak. Jenom abych ještě k tomu neměl kill. Nemám luk, tady mám luk. Hej, to je fakt. Wow, teď se ještě zachytí, ne, aspoň že jsem nezachytil. 8 kilo, celkem hezky, dám ještě pár her. Teď mi to celkem jde, tak proč neudělat taký pořádný dlouhý video, že ano? Proč ne? Varlocka mi dejte hezky a jde na to. Mohu vydat takový 20-minutový video, co myslíte? Myslím si, že jo. Když se vás to nebaví, tak to stejně můžete vypnout a mám na to náladu, tak proč ne? Tak, hoďme si dál. Nech jsem tam hodil akorát meč, ok, a ty. Nic takového nebudeš dělat, hele. Dostal jsem mi to a uberal, to musím uznat, že jsem mi dostal uberal. Tak, hodím regen a přemýšlím, jak to dělám s perlou, ale já si vyberu tady to Česko, protože je dostat důležitá, protože jsem v ní hodně dostával taky hodně perlou. Jak říkám, nevím, jak ty česky teď fungují, ale prosím, dejte mi pořádný perly. Ne, parko perly. Ne, prosím tě, pěkně dělej, to mi nedělej. Ne. Hezky si zales s tím všichým targetováním. Ty tady další targete, nádhera. Jak já je miluju. Wow. Wow. Vůbec se mě nemusíte všímat, hele. Ne. Ok, vodu bohužel nemám, takže nevím, co by mě sakra mohlo zachránit momentálně v mém případě. Ok, to už se poslední poučí, co? Ne. Ach jo. To je hnusný. Tady to je přesně příklad toho, když mě strašně moc lidí targetuje. To prostě potom nemůžu nic udělat. To bylo asi prostě 3 lidi, co šli vyložení do mě, nebo minimálně jeden, ale i ten jeden stačí, když jdu do mě. Ne, aby mě zabili, prostě aby se jim ten kill vyplatil třeba z hlediska toho, že by měl kill, aniž by je to stalo co nejmenší úsilí, nebo aby měli dobrý věci ze mě, ale oni mě prostě zabijí, aby mě prostě zabili. To je celá pointa a prostě dělají kvůli tomu i chyby, které by si jim nevyplatil normálně a to mě štve, ty mě taky štveš, co si myslíš o sobě. A no, tady už tam nikdo další nejde, dobře, můžeme namit. A kde jsem tady ten týpek. Ne. Nebudeš dělat tady to a potom utíkat, to v žádném případě nefunguje takhle. Ahahaha. A bych taky uměl vybírat čestky, děkuju. Tak, dobré, co ty děláš, ty nedělej. Ne, trošku dál, proč to hodil dvě what? Já jsem kliknul jednou, a jsem si 100% jistý, že jsem kliknul jednou. Proč to kliklo asi 3x? OK. Jasně, targetujete mě, co chce, co to jde, mě targetujete, všichni do mě. Ten týpek mě štuje, ten Tomas.
ale ty mě štveš ještě 10x víc, jako. Co si o sobě myslíš, když mě takhle budeš targetovat? OK, ty mě taky štve. Vážně? Až takhle? Až takhle mě chceš zabít? OK, Tomáši. OK, od této hráče jdem trošku dál. What? What? Já fakt nevím. Jako, co tady to bylo? Já bych normálně udělal pravidlo zákaz targetování za podmínkou ban, protože teď mě prostě hráči poslední dvě tak brutálně targetovali. Neříkejte mi, že se jenom prostě vymlouvám, ale tady to je prostě jasný target. Není to nic jiného. Tak se mi krásně daří, zrovna mám perdy a všechno. A tady ty jsou tak agresivní. A bohužel tady ani nejde ignorovat hráče. Kdyby tady šlo ignorovat hráče, tak by všichni hráči šli do ignoru. Bohužel, jak říkám, nejde to tady, takže musím tak to řídit. Musí tady být ignorování hráčů, protože já z toho nejsem to. Když totiž to není proti pravidlům, tak aspoň udělám něco, abych ty hráče potrestal minimálně sám nějakým způsobem. A to je, že tam do ignoristů. Tady to je česká OP jak něco, to jo. Takových perat, jo. Tak, trošku se dohlívem. Času máme dost, perl taky máme dost. Proč máte ten týpek full iron tak rychle, jo. Jako schodit. OK, to úplně nevyšlo podle mýho plánu. V mají hlavně to znělo tak 10x líp, ale bohužel asi to tak nedopadlo. Očividně. No. Jeden hráč je takový ten hráč, to jde prostě jenom do mě. Nevím, jestli protože mám malou HP, nebo protože to prostě dělá. Asi očividně ne, když... OK, tady je taky takový ten hráč, co má hacky. Co má dosad drsný hacky. A nevím, jak ho mám sundat. Hej, mně se do té doby, než jsem začal natáčet, tak krásně dařilo. Prostě 8 výher za sebou. Pohodka. Začnu natáčet. Hacker. Targeter. Všechno. Dohromady. Což je ten týpek, který mě jak, bez tak jak hackuje, tak bez tak mě targetuje. Ale s tím targetovaním si nejsem jistý, myslím si, že prostě jenom normálně hackuje, což nějak neomlouvá, že mě netargetuje. Ha. Jako zabít. Takže musím uvažovat logicky, je to hacker, takže nebude zrovna úplně nejinteligentnější. Takže musím přemýšlet, jak ho zabít. Co? OK, mám knockback, nevím, jestli na něj bude fungovat knockback, ale tak zkusit to můžu, mám perly, takže si když tak odportnu pryč. Kde je konkrétně? Teď je tamhle, takže můj účel je, aby nedostal perly, protože když bude mít perly, tak bude všude. A je schopný mě kdykoliv hitovat v podstatě, dobrý. To není perla, to je... Jdem tamhle si vybírat čestku rychle. Sakra, ten je docela agresivní a já nemám vůbec žádný armor, dobrý. A hele, tady týpek ještě živej, takže nejsem sám na ní. OK, tady je v háji, to nemám šanci. Časnej tam na hackera. Ne, jak se to píše, nedokáže, nefunguje tabulátor s vykřičníkem, takže nic. OK, já se na to pochopí. Na to... Tak okay, tady nefunguje nic dobré. Jdem se radši soustředit na to, abych sám něco zvládl. Nemchápem, OK. Když si děláš, že nemá hacky, jo. Tak. Jak ho zabít, to je otázka. Ještě nemám ani ten killiot, jeez. Já nemám ani kalhoty, což je ještě horší. Což je ještě mnohem horší. Hele, pavučiny by se dal použít. Hodím ho do pavučin a do TNTček. Taky další otázka je, jestli na ně fungují pavučiny, že jo? Tak. Kdybych ho schodil, tak by to mohlo fungovat teoreticky. Zkusím ho schodit. Jak říkám, pokud na ně bude fungovat knockback. A! A chvilka se zabije hekři. Spíš jsem ho tak vůbec nezabil. Dám kill, výhru bez killu. A tady to hráč asi budu muset nějakým způsobem zabít. Ach jo, to byl hodně zlý, to byl hodně zlý.
Dobře, dáme poslední hru. Dáme poslední hru a ježíš měla Clockwork. Jo, to je tady ta mapa, to je jedna z nových map. Jedna z nových map, přidali taky mapy, to jsem taky zapomněl zmínit, co jsem tomu, že teď jsem hrál do teďka novou mapu. No což, nikoho tady dnes neznám, jo, nikoho tady neznám, nebo jsem asi to možná nikoho přehlídl, ale nic, to by mě teď napadalo, tak. Tak, okej. Ne, perly, prosím tě, jde mít všechny perly. A nepadej, jestli ma nikam dovojdu. Ty seš fakt idiot. To se ze mě děláš srandu, jak je tady to možný. Týpek hodí perlu a dá se tím double kill. Nejma týpek youtuber, ale toho jsem ještě CrazyTeen.cz, to je kdo? CrazyTeen.cz, není to náhodou Frodo? To je Frodo, lol. Ok, doufám, že se vám to líbilo. Když tak dejte like a ahoj.